Nazdar paření. Pokračuju v New World a určitě jste si hned všimli, že tu nemám dosku, ale dosborna. A to hlavně proto, že dneska probíhá celý den údržba na serverech. A teď je skoro půl devátý večer a doska má neustále server v údržbě. Takže samozřejmě jsem stejně chtěl hrát dosborna, takže jsem se přihlásil sem. A chtěl jsem něco málo, co jsem zjistil v Warcraftu, k čemuž se mi Dosborn hodí, protože přeci jenom už s ním jsem trochu dál. Takže, co jsem zjistil v Warcraftu já, teď zrovna jsem v místě, kde se dá všude možně kraftit. Tak první věc, nevím, možná už jsem říkal s doskou, ale tohle storage, když si uložíte nějaký předmět do storage, máte tady kapacitu, váhově omezenou, můžete ji zaplnit a potom všechny ty předměty, které sem naházíte, můžete využívat ke craftu. Nemusíte si je odsud brát, ale objeví se vám automaticky, že je máte. Takže já se můžu naházet všechno, co nepotřebuju, nechci zbytečně s ním zatěžovat a chodit těžit. Protože craft se bez těžby neobejde. Když si budete chtít vyrobit železo nebo uhlí nebo cokoliv prostě chcete vyrobit, musíte si na to pořídit nějaký materiál. Takže třeba na uhlí potřebuju primárně dřevo a nebo tady dřevo, prostě dřevo. Železo potřebujete zase vyrobit si, natěžit si železo. Prostě takhle to funguje jako v každé jiné hře. A myslím si, že tady craft nebo těžba surovin je udělaná opravdu moc dobře. Připomíná mi to spíš než MMOčko nějaký survival. Protože třeba v Elder Scrolls Online, kterou jsem hrál a pořád ještě občas hraju, mám v ní nahráno přes 1100 hodin, 1183,5 tady koukám na Steamu, tak tam, když chci vytěžit nějaký dřevo, musím si najít vyloženě kladičku na zemi. Když to tady můžete vlastně zlikvidovat, pokácet všechno, na co narazíte. Já už, jelikož už mám level přes 50, v těžbě dřeva můžu kázet i Mature Tree. Takže tady si přijdu ke stromu, pěkně si ho pokácím. A získám z něj potřebný materiál. Chvilku to trvá, seká automaticky, stačí jednou zmáčknout tlačítko a dojde k těžbě. Jo, takže vytěžil jsem si a zvýšil jsem si tady level. Když si chci vytěžit šutr, přijdu k šutru a vytěžím si šutr. Když si budu chtít vytěžit železo, musím si najít železo. V tomhle případě to záleží taky hodně na tom, jestli zrovna jste na serveru, kde je veliká zalidněnost a jste v oblasti, kde si lidi to železo schání, tak bude trochu možná problém najít si volnou hroudičku železa, kterou byste si mohli vytěžit. A nevím, jestli mi to teda podaří, ani ještě nemám úplně přesně zmapovaný ty místa, kde bych to železo našel. Bývá teda samozřejmě někde v horách. A bývá i normálně takhle v trávě, třeba se mi stalo, že jsem našel hroudy železa kousek od skal. Ale vypadá to, že tady zrovna žádný a hrouda železa není. No každopádně teďka ještě možná během toho někde nějakou hroudičku najdeme. No, ale nejsem si úplně jistý. Takže vytěžíte si materiál, který potřebujete a potom můžete se vrhnout na kraftění. Tady můžu třeba sbírat roští, z kterého budu mít greenwood. Ten greenwood je vlastně základní dřevo, který získáváte z mladých stromů. Takže tady si můžu těžit. Ty můžete těžit od začátku, Young Tree.
A zvyšovat si tím vlastně level na potřebnou, vejšku. Tak, tady někdo zabil vlka, nechal ho tu ležet. A to je další věc. Nenechávejte zbytečně ležet na zabitý zvířata, protože i kůže se dají vytěžit. A navíc, když sbíráte, zabijíte zvířata, sbíráte ty kůže, tak jestli si všimnete nahoře na tom radaru, tak ty mám vlka. Tak, Dosborn používá rapír, to jsem mu dal teďka nově. Když se podíváte na ten radar nahoře, tak vidíte, že tam je ikonka, třeba teďka uprostřed mám ikonku Krocana. Jo, tady dalšího Krocana za tou čtyřkou. Takže vám ten radar potom ukazuje i zvířata. A záleží samozřejmě na tom zase, jaký máte level. Jaký máte level v té dovednosti, podle toho vám to odhaluje určitý zvířata, co si za chvilku ukážeme. Já tady vytěžím toho vlka, zajdu tady zpátky do hor, kde bude trochu bezpečí. Nebo do hor, špatně řečeno, do skal, že zabiju dalšího vlka. Jo, tady mi ta likvidace vlků jde samozřejmě rychle, protože vlci jsou na levelu 6, už jim, že tam bylo. A dozborný level 23, jo. Takže to taky, když jste takhle vysoký level, tak si vás ty zvířata ani třeba nevšímají, pokud vyloženě nevyprovokujete tím, že jste u nich moc blízko a moc dlouho. Tak, a co jsem to teda chtěl? Zatasíme rapír a podíváme se na dozbornovo statistiky. Takže tady jsem si rozdělil nějaký body u dozborná. Teď mu dávám mu inteligenci, protože používá rapír a občas firestuff, takže ohnivou hůlku. A k tomu samozřejmě pořád používám tu léčivou hůlku a tam potřebujete zvýšit fokus. To už jsme, myslím, ukazoval u dosky, tyhle ty věci, tyhle ty dovednosti, máte tu potom tady graficky znázorněn, k čemu je teda ta konkrétní schopnost dobrá. A třeba u rapíru, tak je tady jak strength, tak dexterity. Ale nevím, jestli stačí třeba, no, přijde nějaká invaze. Jestli stačí jedna, nebo určitě je lepší mít obě. Tady potom v těch prázdných roušcích, tak je to, co to dá za bonus, když na to dosáhnete. Tadyhle u fokusu už mám, že mám 10% regeneraci many. A teď ale já jsem chtěl k tomu craftu. Tadyhle je kolonka nebo záložka trade skill. A když si ji odevřete, tak tu vidíte craftovat, crafting, raffining, gathering. Takže craftování, tak zase zbraně, zbroje, takže to všechno, co craftíte, vám zvyšuje se postupně level. A vy, když si na to kliknete, tak vidíte, na kterém levelu, co dokážete vycraftit. Vy se můžete podívat, co bych vycraftil, kdybych byl level 198, dokážu vycraftit třeba takhle krásný rapír. Tady bych dokázal takhle krásný rapír. Takže to jsou třeba zbraně, tady mám zase zbroje. Level 0 až level 200. Můžu craftit prostě, pokud samozřejmě si zvýším příslušný level. Zrovna to samý teda u každého craftění, nábytek, ještě se tady podíváme, to by některý mohlo zajímat. Je to spoustu různého nábytku, který si potom můžete dát do svého domu. A můžete vycraftit level 170, už dokážete nějaký takyhle zbytečnosti. Tak, tady potom rafinování zase. Když budu rafinovat, můžu získat stříbrné ingoty, železné ingoty a tak dále. A samozřejmě tyhle ty komponenty potřebuji k výrobě lepších věcí. Takže zase potřebuju se to naučit. Dřevo, zpracování dřeva, tady toho teda, tady to jde poměrně, tady toho málo.
ale se do levelu 200. A pak je to těžba. Jo, tady třeba kácení těch stromů, když budu level 0, můžu kácet young trees. A pak můžu dospělý stromy, verdwood a ironwood. To samozřejmě až na dalších levelech, na to nemám, takže to nemůžu. A tady, když si všimnete, jak můžete to i sledovat, když budete na patřičném levelu. Což tady potom třeba, když si dám to mining zase, můžu těžit obyčejný šutr, za železo, obyčejný šutr samozřejmě, stříbro, oil a další. Tyhle samozřejmě všechny věci můžete najít, ale pokud nebudete patřičný level, nemůžete si je vytěžit. A tady je třeba slíkání těch kůží a stopování zvěře. Takže když se vylevelujete na level 175, tak už objevíte velký predátor, jako je třeba medvěd. Vlci by byli teda od levelu 125 a já jsem level 66, takže já zatím nedokážu vystopovat jelena nebo bizona. A zatím je teda nescháněno, třeba v rámci některých questů máte třeba zabít nějaký jeleny, získat z nich kůži a maso nebo podobně, takže pokud to máte, určitě se to hodí. Nebo na kraftění potřebujete jejich kůže. Takže určitě se vyplatí cokoliv tady jde, tak se tomu věnovat a získávat, protože třeba tady jsou potom achievementy, tady mi to nic neukazuje, jestli nějaké achievementy už mám, ale nevím, proč se mi to nezobrazilo. Ale to je jedno. Takže určitě se to vyplatí, protože čím budete lepší v craftu, tím lepší věci dokážete vyrobit a následně potom prodávat na aukci. Aukce je tady teda veřejná pro všechny, není to jenom guildovní aukce, ale můžou na aukci všichni přispívat a všichni na ní kupovat. Takže pokud si dokážete vycraftit kvalitní materiál, kvalitní věci, tak můžete prodat, protože určitě se najdou lidi, kteří to vyloženě nebaví, nechtí kácet stromy, nechtí těžit železo. Mně to taky teda upřímně úplně dřív nebo v hrách nebaví, není to to, co bych preferoval, ale tady mě začalo bavit i tím, že můžu opravdu pokácet a vytěžit v podstatě cokoliv, jo. Nemůžu tady ty obyčejné skály, ale jinak můžu v podstatě vytěžit a pokácet opravdu všechno, na co si vzpomenu, na co mám teda patřičný level, jo. Když se podívám na mapu, a za chvilku trvá, než se mi načte, tak tuším tady v těch místech, tak si tam ještě svoje dom označník, tam někde je i železo. Takže teď se vyprhnu na kácení stromů a poběžím se podívat, jestli najdu nějaký železo. A dokonce jsem, jak jsem tu tak běhal a plnil questy, našel i několik ložisek stříbra. Ještě se můžu podívat, jestli tady najdu nějakého vlka, který by si mě nevšímal, protože by byly nízké level, ale teď tu zrovna jako na potvoru žádný není. Jo, moc se mi líbí, jak tady procházíte a slyšíte, jak tu dřevorubci sekají stromy. O kousek dál někdo třeba loví zvěř, pak někdo těží železo. Jo, všimněte si, vlk na levelu 6, když ho nebudu ležně provokovat, tak si mě nebude ani všímat. Jsem mu přeběh přímo. Proběh jsem mu přímo před nosem, tak to už mu vadilo, ale jinak by si mě skoro nevšímali. Teď koukám, vedle těží level 46. Takže i level 46 potřebuje materiál. A potom samozřejmě jsou tu, kromě teda obyčejného roští, tak jsou tu i... nějaký agresivní. Tak jsou tu i křoví třeba nějaký trnky a borůvky a další různé byliny.
který můžete používat k tomu, abyste vycraftili třeba nějaký léčivý lektvár, nebo nějaký lektvár, který vám přidá nějaký bonus k něčemu. Já jsem špatně odbočil, jak jsem se zapojil do bitvy s těma vlkama. Ale to vůbec nevadí. No a je tu teda živo. Tady už jdeme do skál, tak slyším, jak tu mlátí do šutrů. Těžba tady opravdu probíhá ve velkém. Kdo může, tak ten těží, protože, jak říkám, ten materiál se dá zužitkovat a určitě se na tom dají vydělat peníze. Možná, že teď ne, hned nebudou tak velký, ale myslím si, že postupem času, tak se opravdu na kraftění dají vydělat dost dobrý peníze. Tak teď jsem tady teda... Nevím, železo asi nenajdeme. Ale to je v celku jedno, železo je prostě velká hromada. Vypadá to fakt jak hromada. A tady je nějaká kytka, předpokládám, že tuhle to nebudu moc. Tak to bych musel level 30, nějaký hnusný praskací koule. A tady je stříbro. Takže tady třeba mám stříbro, a na něj umím vylézt a můžu si ho vytěžit. No, stříbrné rudy zase tolik jsem neviděl, určitě se najdou nějaký místa, kde se dá stříbrná ruda těžit ve větší. To potom. Když si někdo najde někde nějaký místečko, označí, určitě se bude dát dohledat někde na internetu, kde se jaký materiál dá dobře těžit. Mně osobně teda výzbaví, když si to hledám sám, ale taky někdy se stane, že, nebo určitě se stane, že si šáhnu někam, podívám se někam, když si nevím úplně rady, nebo když hodně tápu. Myslím si, že to není nic proti ničemu. No, ale tady teda... Myslel jsem si, že jsem tady těžil, ale asi jsem si to splet ještě s trochu jinou. Jo, tak to, jo, já jsem totiž úplně kde jiný, než jsem si myslel. Tak ještě musím kus dál. To se mi stává pravidelně, že někde zabloudím. Ale důležité je, že vždycky najdu cestu. Trochu se přitom projdeme. Na Korocán. No, teďka Korcana nebudu zabíjet, aby jsme se podívali, jestli najdeme i to železo. Stříbro už jsme si teda ukázali. A teď bych zkusil najít ještě železnou rudu. Myslím, že teďka Dosborne jsem plnil questy. Teď mám teda quest na to najít nějakou právě bylinu. A ke sběru té byliny potřebuju lepší srp a ten bohužel nemám a zatím si ho ani nemím robit a dokonce jsem ho tady nesehnul ani na aukci, takže si musím, tak jsem právě jsem se rozhodl, že si do zborna vylepším v těžbě a pak mě to chytlo právě tím, že tady ta možnost těžby je obrovská, nebo že to tady probíhá takýmhle způsobem. Nemusím hledat někde prkínko v lese. Když si trochu dřeva, tak nehledám prkínko v lese, ale pokácím si prostě nejbližší strom. Samozřejmě hledat železo nebo stříbro, tak není tak jednoduchý, ale zase je to úplně logický. Ono by se ani v přírodě stříbro nebo železo nenacházelo na každém rohu. Když bude někde stříbrný důl, tak určitě tam stříbro bude. A když bude někde železný důl, tak tam bude pro změnu zase železo. A tady zase ty hnusný kol, který nemůžu zvednout, protože na to nemám levo. Já jsem si dal... A tak tady vidím železnou rudu. Tady ještě ovce. To bych... nebudu honit. Tak tady si vytěžím si železo. Takže tohle je železná ruda. Nejdřív si vytěžím tu velkou
hromadu, aby mi nikdo nesebral, kdyby někdo přišel. Samozřejmě to mlácení může přilákat spousty lidí. A potom, to jsem si teda všiml, že když vytěžím to železo, zbyde po něm takhle to rozmlácený, ty rozmlácené kusy na zemi. Takže i podle toho se dá zjistit, kde se bude spawnovat železo nový. Tamhle vidím na druhé straně další železo. A to si taky vytěžím. A potom ještě jedna věc, když, myslím, že jsem říkal v nějakém videu, jsem natáčel s Doskou, že tady není vidět, kolik toho nesu. To teda není jako neustále, nevím, jestli to jde zapnout, ale když něco seberu, tak se mi objeví ikonka batohu, kde vidím, kolik mi zbývá do jeho naplnění. Takže když něco seberete, tak vám to ukáže, kolik máte prostoru ještě. Jo, takže teďka vpravo dole je mám půlku batohu zaplněnou. Tak, natěžím ještě další železo. A ještě je tu jedna hromádka. Tak je to samozřejmě zase jako zdlouhavý, není to jako že hned, což není, že je v pořádku, ale myslím si, že se to fakt vyplatí. Tak a tady je to, jak jsem říkal, železo i mluvené u cesty. Takže železo nemusí být nutně jenom v lesích, teda jenom na skalách, na kopcích, teda na šutrech, ale může být i klidně takhle u cesty, ale zase je to prostě ve skalách, jo. Není to někde u vody, když ani to bych nevyloučil, ale nevím, zase nechci kecat. Takže tady třeba, kdyby někdo byl na serveru, já nevím, jsem na serverech jinak, takže já jsem tady v těchto místech. U tohle města, nevím, na těch ostatních serverech, jestli ty města jmenují stejně. Takže tady jsou ložiska, tady vlastně je i důl. Takže tady jsou ložiska železa. Jinak s Dosbornem jsem prošel na mapě, jsem byl v rámci questu až tady v tom Brightwoodu. A tam to teda vypadá úplně jinak. Oni tady teda ty provincie nebo ty území jsou různý. Není to všude, že zeleno nebo zase skály, ale jsou tu jakoby spíš taky podzimní krajiny. Tady myslím, někde jsou jako podzimní krajiny a tak podobně. A tam teda to bylo strašidelný, byla tam všude mlha a duchové a vypadalo to teda fakt hustě. Musím říct, že mi to moc líbilo, že to bylo opravdu atmosférický. A i se teda v těch různých oblastech vyskytují různý potvory, jo. Takže to není tak, že by všude byly stejný nepřátelé, ale ty nepřátelé jsou trochu jiní a i mají třeba jiný způsob útoku. Akorát, že teda, co je škoda, což třeba v Elder Scrolls funguje, ale zase kdyby to tady bylo, asi by to bylo možná o to chučí. V Elder Scrolls, když plníte quest, někde je třeba zamořená vesnice zombíkama nebo nějakýma potvorama, tak vy tam splníte nějaký quest, kterým tu vesnici osvobodíte a tam se potom, když tam půjdete příště, tak tam bude probíhat, bude tam normální život, budou tam kraftovací stanice, můžou tam být nějaký prodavači a podobně, což tady není. Tady je město, před kterým třeba je osada, kde pobíhají ty hnusné potvory a i když tam budete procházet po desátý, tak tam ty potvory pořád budou. Nevím, jestli je to nějakým způsobem možno ovlivnit, ale nepřišel jsem na to. Questy tady na to žádné nejsou. Máte tu quest třeba, že máte nějakou farmu, něco tam najít, ale není to tak, že bych tam něco zničil a tím pádem zamezil tomu, že se tam můžou objevovat další potvory. Asi to bude i hodně tím, že no, tady je třeba láň, ale tu neulovím. No, již tuhle bych mohl. Level 6. Takže tím, že tahle hra opravdu, jak bylo řečeno někde, že původně byla koncipovaná jako čistě PvP,
A PvE obsah do ní byl přidaný až následně. Ne, že by byl špatný, to si vůbec nemyslím, ale nemá to takový záběr a není to ještě tak do hloubky propracovaný. Věřím tomu, že k tomu dojde, že ta hra má teda obrovský potenciál. Tyhle houby, teda tou sankirkas doskou, používají se na výrobu healovacích lektvarů. Takže doporučuji těžit. A zase doporučuji těžit všechno, na co přijdete. Je to kvůli tomu, že čím lepší budete mít level v těch vlastnostech, dovednostech, tím lepší věci dokážete vy sebrat. A tady už jsou třeba 30. A tím lepší věci dokážete sebrat, dokážete vycraftit a dokážete líp prodat. Jo. Když budete jenom běhat a plnit jenom questy a budete jenom třeba běhat PvP, což teda musím přiznat, mně se zatím do PvP nepodařilo dostat. Takže když budete dělat tam tohle, tak nevyděláte asi peníze tak rychle jako pomocí těch aukcí, toho prodeje a zase, když chcete něco prodávat, musíte k tomu prodeji něco, musíte mít co nabídnout. Ale jelen, vedle. No, to ten se ho snaží ulovit puškou. Míří do lesa. Ale je škoda, že má se rapír. Tak. Ulovil jsem si ho já. No a to by bylo teda asi o tom craftu tady odsud všechno. Jinak samozřejmě craft probíhá tak jako v jakýkoliv jiném MMO hře, no v jakýkoliv bych řekl hře tohle typu, kde se dá něco craftit. Musíte sebrat materiál, materiál musíte náhodou následně zpracovat a z toho zpracovaného materiálu můžete vytvořit nějaký výrobek. Takže když budu chtít vyrobit plácnu meč, potřebuju na to uhlí, abych si mohl rozstavit železo, z železa udělat železnou rudu, nebo železný ingot, z ingotu vykovat meč a k tomu budu potřebovat možná i nějaký dřevo nebo nějakou další komponentu. Jo, to teď plácám, jenom takhle prostě to funguje. Pokud si craftit, potřebuji k tomu víc než jenom jeden materiál, takže musíte se věnovat tomu. Nebo respektive nemusíte se mu věnovat, pokud vyděláte peníze nějakým jiným způsobem než pomocí prodeje na těch aukcích, třeba plnění questů, což teda mi přijde strašně zdlouhavý, protože pomocí questů vydělám pár zlaťáků, tak si budete muset prostě ty věci natěžit. A když budete na vyšším levelu, budete chtít lepší věci a k tomu vám nezbyde, než být vyšší level i v craftění. Takže pokud nemáte vyloženě penízky, musíte se ohánět sekyrkou. Prostě bez práce nejsou koláče. Tak a to by bylo pro teď všechno. Dozbroj se s vámi rozloučí. Půjde těžit, ale celý video o tom, jak Dozborn krásí stromy, nebo dlouhý video o tom, jak Dozborn krásí stromy, nebylo úplně ono. A já si ještě promyslím, možná jestli bude nějaký ohlas, zatím teda moc sledovat lidi tyhle videa nesleduje, ale pokud byl nějaký ohlas a chtěli jste vidět spíš Dosku, než Dozborna, budu pokračovat s Doskou, s tím, že s ní budu procházet vlastně to samý, tak jak jsem procházel teď, nevím jak moc to je záživný, ale asi moc ne. Ale třeba někoho to baví a najde si v tom něco, nebo se někde podívá. Takže kdybych šel něco zajímavého s Dozbornem, ono není tak velký problém zapnout si to nahrávání, možná bych mohl hrát něco zajímavého, kdybych na něco zajímavého přišel. Takže sledujte kanál a uvidíte. Tak, ještě si vytěžím železo, zabiju tam nějakou potvoru a potom se s vámi teda opravdu rozloučím. Což už jsem říkal teda před chvilkou, ale tak.
Takže pozvali jsem zabil. Ale nic zajímavého se zde nenachází. Tak dobrá. Vrátím se na cestu. Co je tohle? Železná ruda. No, nebudu se nikam vracet. Vypnu video nahrávání uprostřed práce. Tak to už jsem nestihl, takže na té cestě. Rozloučím se s váma, půjdu těžit a pokud se dostanu do nějakých zajímavých míst, tak z toho něco asi natočím. A možná teda už tu dosku nechám i u ledu, protože ten její level je jen o trochu nižší, nebo je trochu nižší, ale není nějak zásadně a ono na začátku první těch questů je na jedno kopito, takže bych natočil spíš, když se mi povede najít něco zajímavého a třeba i něco kratšího. Tak se mějte krásně.